vítejte. Dneska si spolu uděláme nějakou takovou chuťovku. A nedělám pořád jenom takové ty hlavní jídla nebo ty šťávy, těch už tam mám spoustu, tak jsem si říkala, že pro změnu zase uděláme spolu nějakou tu chuťovku. A budou to smažené brambory. Takže jdeme na to. Mám tady vařené brambory, trošku vychladlé, a nejsou studené. A rozmačkáme si je. Pokusíme si je rozmačkat si je co nejvíc. Přidáme si strouhaný salám, nějaký suchý strouhaný salám. Česnek. Teď si to vezmeme vidličkou a zbytek těch brambor, které nejsou moc rozmačkané, už si rozmačkáme tou vidličkou. Přidáme si, nebo spíše osolíme si to. Opepříme. Dáme provencalské koření. Jedno vajíčko. Pořádně promícháme. A přidáme hladkou mouku. A uděláme si takové těstičko. A těstičko máme připravené. Tak, mám tady připravenou strouhánku a vajíčko. Vajíčko si rozkvrdláme. A budeme si dělat kuličky. Vezmeme si těsto. A vložíme si do těsta nějaký sýr. A uděláme si kuličku. Pořádně utěsníme. Obalíme ve vajíčku. A dáme do strouhanky. A pokračujeme dál. Bramborové koule máme hotové a můžeme smažit.
Olej samozřejmě máme předehřátý. A smažíme po obou dvou stranách. A máme hotovo. Můžeme vypnout. A samozřejmě nezapomeneme zase všechny smažené věci osušit na papírovém ubrousku. A vysušíme papírovým ubrouskem. Tady máme jeden takový kousek zbytku, dáme si ho taky. No a bramborové smažené koule jsou hotové. Viděli jste sami, nic na tom není. Na to těsto můžete použít i rukavice, nemusíte to dělat v holých rukách. To už záleží na vás, jak si to uděláte. No a komu se videjko líbilo, palečky nahoru, sdílejte a já si pro vás zase připravím něco jiného. Tak se mějte hezky, ahoj!